emergency door. Zaber, pojď, pojď. Tady asi mátni, pojď. Samé, udělej kliku, běž do kliky, neboj se. Pěkně přilávejte a dopředu. Na druhou stranu. Dobře, Kubík, a pojď, pojď za tady, pojď. Pro sebe. Neboj se, Samé. Na druhou. Ještě, Kubík, ještě. Dávej to, přilávej. Přilávej, přilávej. Pojď tady asi, pojď. Samé. Vy si to vem pro sebe, neboj se, to doberte. Kubi, pojď na půlku, jo? Pojď na půlku. Taky do a pěkná nahrávka, pěkná! Pojď nás dozadu. A dopředu. A běž. Běž ještě. Dobře, Kubi. A pojď. Pojď. A nahrávka už ale. Tam ho skopnul, ne? Útočníci, pojďte, střídáme, útok, útok, střídáme. Běžte. Nebyl to faul náhodou? Tam, prosajte se. Haló, trenére. Běž. Nebyl tam faul? Jo, byl, máte kopete. Jo? Kopol hodně. Vrano, vrano. Zavněné ruce, rukama ne, ramene. Nezvedej ruce. Obsadíme si a útočníci. Kubi, pojď blíž, Kubi, Kubi. Kubi. Za sebou. Tady až ale zaber! Sam jde! Dopředu! A běž, jedi, běž! Pojď, jedo, pojď! Kubi proti. Ne, ono, běž! Sebo, zastav si to! Pomoz si s Jerrym! Ty to na druhou máš sama! Sama máš tady! Samé, tak, běž do kubi! To je ono! Tak! A druhá, Samoš, Samoš. Letí ale někdo. Dobře, Peťa. Dobře. A pojď dlouhej, seba, pojď. Až bude pršet. Obsadit hráče. Dobře, Peťa. Pojď, Jakube, pojď. A běž, ještě. Pomož si dozadu, pomož si. To je ono, a už se mu tady ukáž, tady, Lepi, tady. Tady máš zpátky, radě, pojď. To je ono, a táhni dopředu, a běž. Obliní se. A seba, nebo to. Dobře, Kubi. Ještě, pojď. Od sebe a nahrávka už, Kubi. To je ono. Tak, to je ono, pojď po táhni, ale, pojď. To je ono. Ještě na tebe sebe. Dáme odra, pojď. Out, hazuj. Ještě mu, Edi, běž. Dobře. Pojď tam, Edo, pojď. Pojď ještě. Dobře. Tady asi zaber, pojď. Nebějte tohle vedle sebe. Jerry je tam. Pojď se mi, pojď. Ještě, je ono. A tady se mu ukáž. A
Ale chodź, Tadeusz, chodź, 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 chodź! No, weźcie! Rożek! Zemi, podaj chłopu dolu, Zemi! Zemi, chodź, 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 chodź! Same, chodź, same, chodź! Ne, ty ne, po sem ještě. Hlava jde úplně. Útok, poté, Sando. Poté, útok, poté. Útok. Tady, tady, pojď, tady, tady, jsi levý útočník, jo, pojď sem, tam, tam, tam. Máme rože, Kubi. Před bránu, Stando. Tam je, co to je? Nic právě. Máš, Kubi, máš to, Kubi. Super. Nebíhá všichni na jednu stranu. Stando, uvolni se, Stando. Stando, uvolni se. Sebo. Peťa, Peťa, do ruk. Tak. Kubi, už se mu nabídni, Kubi. Stando, seš útočník dopředu. A pojď, Kubi, uteč. Zastavuj. Dobře, Kubik, ještě Kubik. Dobrý, Stani, dobrý, dobrý. Zaber, zaber. A dozadu, Stando, tak, výborně. Jdeme, pojď, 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 pojď. Výborná hra, Stani. Rozhrávka od brány, jo? Nechoďte daleko. Peťo, už dalej, Kubuj, dělej, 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 nečekej. Anáre. Právě. Ještě, Jakube, pojď. Pojď, pojď. Po něm, Stando, po něm, neboj se ho. Zahrávka na krátko, Kubík na pravý straně, pojď, Kubí, a potáhni to ven, pojď, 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 pojď. Běž tady, běž! Máš tady, pojď! Dobře, a pojď, pojď, pojď! A znova, běž! Běž, tam máš je balón! Dobrý, ale, zakončena, dobrý! Pojďte, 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 pojďte bránit, pojďte! Jakube, pozor! Rok, rok, rok! Stando, hlídej si někoho, ber si jednoho modrýho a hlídej ho. A nenecháš ho hrát. Pozor, že rozbíhaj, pozor, pozor na to. Dobře, Stani. Proti, ale proti. Dobře, Kubi. Neběžte tam všichni. Hej, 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 hej. Útok, out. Kluci, útok, poté. Uvolni se, ale uvolni se. Dozadu ne, dopředu. Tak, dobře, no. Někdo k bráně ale musí. Stando, druhá strana, brána. Pojď, Stando, pojď, pojď dopředu. Tady máte hráče, pojďte zpátky, ale. To je vodo, poté, poté, Stando, zrychlí, zrychlí! Poté, dobře, ale, dobře. Skoro, že mě nahrál. Rožek, Rožek, Rožek. Měl jsi tam ale Standu u branky. Ještě jeden, Kubi, pod na půlku a druhý Kubi, běž tam. Kubi, pod na půlku, nestůj tam, zadu. Kubi, běž to rozehrát, Kubi. Stando, uvolnice, Stando, uvolnice. Stando, tady na prostředek si běž. Tak, tak, to je on. Pojď, pojď, ještě jeden. No. Kubo, zavolej si, to jsou tam dva. Pozor, koho si bere Zdenku? Tadáši, běž tam v brance. Zdenku, vysuň se tady, Zdenku víc. Same, ty budeš dozadu do branky. Zdenek si bere tady toho. Je ono. Pojď se mi, ale pojď, pojď, pojď. Dobře, Stani. Ještě, výborně. Výborně, Stando, výborně. To je ono.
dobře. Boj, tady je hraju toho. Sedíte tam. Dobře. Máš to, nech to, nech to. A půl, můžeš. Můžeš. Tady, na druhou, nebo, no, ale to je pozdě. Pojď, ale to je pozdě. Pojď se bych k němu hráči, pojď. Dobře, dobře, Kuby. Běž tam se bych, běž, jeden k brance. Pojď, Sando. Ještě. Pojď kuj, proti, výborně. Máme, kuj, máme, jo, od jeho nohy. Sebi, tady po léně mu dávej, dělej. Pojď dopředu. Zaber. Pojď se být, pojď, tak to je ono, ještě potáni. Musíš, Samé, musíš. Pojď se tam. Ano, zastav. Tady je další hráč. Hrajem. Tak seš na pravý, jo? Sebík je na levým, tady až je uprostřed, jo? Máte tady. Ale pojď, no. Máme out, kam tam běžíš? Zastav. Jsi tam hodí nebo co? To je ono, a nálej na druhou. Ty jsi obrana, Edo. Nedávejte si černo, to je tam. Pojď ještě tam, Sebí. Dáme Rožek. No, to by bylo na branku. Kuby, rozehrávej to, jo? Kuby, rozehrávaj, Kuby. Nebude, všichni tři po balónu. Občas pojď, Edo, pojď brance, Kuby, ty zůstaneš tady, jo? Tady máte. Pojď ještě, ale pojď na půlku, pojď, neboj, pojď, tady nikdo není, víš tě. Adra, víš dopředu. Jo, tak stačí, aby ti neutekl potom. Aby ti neutekl, ale pojďte pomoc do obrany. Kuby, ještě Kuby. Ještě Kubo, ještě pořád. Výborně. Pořád, Kubo, pořád. Nesmíhá. Tady, jo. Kuby. Hej. Sebo, nebije se mata. Pojď, Kuby, pojď. Nechytej ho, ale. Dobře, Kuby, nevadí. Pozor. Musíte si rozadvat moje. Jo? Ale proč to? Ando, je teda Peťo. Pojď. Ty tam zůstaň ještě. Výborný. Měl dát větší ranu. Po zemi. Nahoře vychytávat, po zemi on se nevohne. Ale... Vystoká je půjdeš. Nechoďte tam všichni. Pojď. A do zpátky. Ještě
ještě dobře, Kubi. Ale pojďte zpátky, trafíme se všichni. Sebi. Ruce. Jo, pau, pau, pau. Pojď, Sebi, pojď, tady máš hráče, pojď. Zastaví, pomož si, zastupni to. Rozsadni mu to sebe, na druhou. Tadáši! Kopni si ho. Pojď ještě, pojď. Ne, pozdě. Do ruk, pojďte do ruk. Nevím, kam lezi. Popředu, máš tam sebi, to nebo? Ale nedrž ho. Až dopředu. A pojď, Kubi, pojď! Pojď, Kubi! Pěkně. Dobře, ale. Musíte jít blíž. Jerry, nemůžeš stát tak vzadu. Pojď, no, pojď. Ještě. A ty hraješ obranu a ne útok. A nahrej. Kubi, hrej. Pojď ještě, pojď. Komu? Představ si to. Pomož. A pojď mu sem. Pojď mu sem. No. A běž. Dobře, Peťo. Tady je Tadeáš. Pojď, vyhoď, vyhoď. Pojď. No kopni. A pojď tady. Pojď. Rupu, rupu, furt, Golman. Golman. Dobrý. Stávej, hrej. Jerry, běž do obrany, Jdeš tam, pojď, Kubi, pojď! Pojď! Ale jsi obránce, ne? Zpátky, Pozor, Edi! Kubík je volný, Kubík! Pojď! Tak, to je ono! Musíš, Kubi, musíš! Kajdej si, kde jste obrana? Máme aut. Ještě v obránce. No tak pojď a nestoj tam předu. Staní, jste dva u sebe, proč? Kajo, tady je volný křidlo. Ještě do něho. Ale musíš. Všichni tři jste u sebe! Pojď jenom. Ale útok, kde je dopředu? Jdeme. A běž. Ale tam je hráč, Kubi. Pojď, Kubo, neboj se ho. A pojď, Kubi, tam je. Zastav, Kubi. Dobře. Pojďte někdo, ale mu nenahrávku. Pojďte mu někdo nenahrávku, ale. Pojď ještě tady, pojď. Dobře. Tady, útok. Seba. To je špatně, když to nezpracuje. Hoď jemu. Půlka, jo? Na druhé straně. A to je, běž! No, je! Proti, ale Kubi, proti někdo! Teďku, nevracíš se! To je ono, až pojď! Pojď sebi! Vento, Jerry, ty jsi obránce! Kde jsi? Máš, Kubi, pojď, jste dva! Kde stojíš? Vy se hraješ obranu.
Ty tam máš čas, ame. Pojď sebi, aut. Uvolnice, ale uvolnice, Kubi, jsi daleko. Hej, zastav, Jerry, Jerry je tam. Útok, běžte, narejte si. Netočte prdělo. Pojď Kubi, pojď, pojď tam. Hej Kubi, ale hrej, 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 ještě, hrej, hrej, hrej. A běž. A běž, sám sebe holí to táhni. Jerry. Pojď Kubi, ještě, pojď. Dobrý, nevadí, nevadí, neběhej. Pojď se mi out, out, uvolni se mu, ale Tadeáši. Uvolni se mu, uvolni se mu. Uvolni se mu. Obsadíme. Poláně, poláně. Poláně, tak. To je ono, no. Jeden tam, jdeš a běž. Otáž. Ale ono, běž. Proti, Peťo, proti. Záber! Máme, jo, máme aut, máme aut. Už se Stanio rozbíhej, rozbíhej se, rozbíhej se. Dopředu, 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 padej. Tak. Dobrý den, běž do útoku. Obsadit hráče, obsadit, běžte útočit, obsadit hráče, obsadit. Dobře, Kubi. Pojď ještě, pojď, pojď, pojď. Dobře, Tadeáši, dobře, dobře. Ale pojďte si na rozhrávku, pojďte si na rozhrávku! Tak a pojď, pojď, pojď Kubi, pojď, pojď, pojď Kubi! Nečekej na něho! Ještě od sebe! Tak, to je ono! Do ruk! Tak, Kubi, pojď, pojď, Kubi! Kubi, pojď tady, dostaní! Není ten balón měkej. Jako říkají kluci, tak, že se tak dáme druhej, není problém. Jo, jsem ne, jako já nevím právě. Ne, já jsem s ním nekopal. Jerry, pojď, jde, pojď, pojď, pojď. Jerry, jsi obrana. Pojď ještě, Kubi. Kam běžíš zase? Tady nikdo není. Pojď někdo na nahrávku, ale pojď. Bez vás trená, běžíš do dobře, Kubi, ještě, zaber, zaber. Ty jsi obránce, tak kam běžíš za půlku? A co se vám říká o tom pohybu? Pohyb, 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 pohyb! Hýbejte se, Stando! Stando, pohyb trošku, pohyb! A jo, a běžte, útočí! Kubi! Rozběhni se a běž! Běž! Dobře, do. Ale běžte od sebe, roztáhněte se, nestůjte u sebe! Pojď, Stani, pojď ještě, pojď!
Pořád napadej, napadej! Dobře, Stani, super. Dobře, furt, po něm, pojď, po golmanovi, běž. Pojď tam pomoct, pojď. Nedělej tyhle blbosti. Dobře, Stani, dobrý. Pojďte, Ráši. A už jsou pod tlakem, dobrý. Dej tam někoho. Pojď. Dobře, Stani. Slavo, už tam hnedka jít. Pátky hned. Do strany pojď, do strany, hezký. Proti. Věřím. Ale on byl ještě větší. Dobře, věřím. Dobrý. Neuměl chodit ani. Dobrý. Ten, to bys taky, to by, ten je s ním stejně starý, ten 115 taky. No a to... Dobrá. Stojíte po hromadě. Kráčům. Běž, Jakube. A běž, Jakube. Ještě, Kubo. Proti. Jasný. Výborný. Pojďte si na nahrávku, ale jo, pojďte si na nahrávku. Ale tak už nemám pivo. Furt po něm, Stando! Tak. Běhaj všichni. Pojďte, díku. Peťo, Same, dávám tenhle balonci. No, ale já ty málo. A ještě celý jeden zápas mám, jo. Dobrý. Stando, nastřed si, pojď! Nastřed, pojď! Tady! Tady jsi měl už dávno být! Hedo! Stando, pojď na chvíli. Pojď, Peťo. Pojď, Sebo! Neberte si ty hráče, ale! Tadáši! Hráč! Kubík má, výborně Kubík, a pojď Kubík, dobře, Sebík, a pojď Sebík, a pojď Kubík, ještě, útok, krásně, ale krásně, pojďte k ním, ale obsadíme si to, jo, Tadáši, běžte k ním. Pojď se mi! To nebyl gol, to bylo z boku desný. Eda! Tak, dobře, pojď se mi! Bacha, Edo, super! Obsadit, jo? Postavte se. Stani, buď připravený, hnedka napadat, jseš na hrotu. Hned napadáš, rozehrávku. Tadeáši, ty jseš v obraně. Tady máš, Samé. Pozor, tady jeden volný. Pojď. Dobře, ale. Tadeáši.
Pojď, Kubi, musí, musí. Pojď, Kubi. Rozehrávka, buďte tady, jo, rozehrávka. Co je stane, nemůžete, nebo co? Seš útočník, Stani, pojď dopředu. Táda je obrana! Eda tam je volné, Eda! A dívej se! Taky, obrana, obrana, pojďte! Tadáši! Jseš v obraně, jsem říkal. Same, same, nestahuj to tam. Jseš v obraně? Jo, jsi to Jakube. Tady se mi, pojď! Nebo, dopředu! Pojď se mi! Pojď ještě, hrej, hrej! Hraj Standovi! Rožek! Dobrý, útok! Útok, přidáme! Útočníci, pojď, pojď jeden na... Eda si běž dopředu, Eda je tady, jo, ještě tady. Stando, nabíhej si, hejbej se, pohyb, pohyb. Dejte pohyb nějaké, nějaký pohyb, poté, poté, pojď. No, no, no. Ještě hrajem, hrajem, hrajem. Pojď, pojď. Dobře. Dobře, staň. Dobře, dobře, do. Out. Pojď u sebe, kluci! A poté, poté! Hej, dobrý! Poté, poté, pojď, pojď, Kubi! Tani, dopředu, dopředu! Bude out! Tebík je tam! Dělejte, dělejte! No tak ne! A dva, dva jste tam, pojď, pojď! Pojď, Tani, pojď! Pojď, pojď! Nahrávka tam! Teď se hraje proti Mikulovci. Tady, pojď! Jo. Seba! Hraj na něm, kde? Kde už je na něm? Zastav to, ale tam nikomu. Ahoj, Honzo. Hrajem, hrajem to. Ještě, tady, ještě. Výborně. Já už jsem si ho přemdal. Ne, neviděl jsem. Odstan to, pojď, pojď, pojď. Neběž tam, tady máš za sebou. Neběž ty tam, jste přijít. Odstan to, pojď, pojď. Že je to dříve pro mě, já nevnímám. Pojď, pojď. Do oleje, no. Pojď ještě, zabij do předu. Já nevím. Já se podívám, já se tam zastavím. Ještě ne, pojď. No? Pojď, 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 pojď. Zabej. Jo, podívám se tam. Pojď, Kubi. Hermi, zaber. Ano. Stando, pojď na chvilku dolů, pojď, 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 rychle. Ale měli několik šancí a nejsou z odstavu dát gol. Super práce. Dávají si přednost ve střelbě. Tady až si zůstal v obraně. Čau. Pojď ale. Pojď Kubi, pojď, pojď, pojď. Zaber, zaber. Pojď Kubi. Uteč. Nebo no. Sebe, nebyš si nemu. Dobře, ale pojďte daleko. Dobře. Tady, v straně. Pojďte k hráčům, ale pojďte k hráčům, pojďte k hráčům. Jež tady moc. Jež tady moc. Pojď Kubi. Pojďte, pojďte od sebe, od sebe. Pojď. Pojď. Pojď se mi, pojď se mi, pojď! Nepiť tam se na týmu! A běžte! Běžte to ráši! Tarávat, tarávat! Edi, pojď! Edo, pojď! Zastav si to! Tak, a pojď tam ne! Bravo! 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 Pojď, pojď, pojď! Nevíš, já víc! Pojď tam, Kubi! Dobře! Dobře, Kubi! Super! Zostaňte u hráčů, u hráčů, k hráčům, k hráčům! Jo, tam, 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 Kubi! Tady jste dva! Dopředu, tady jste dva! Pojď, ale Jakube, pojď, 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 pořád! Musíš hrát! Pojď, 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 pojď! Pojď jo, proč to nechytá? Útok, útok! Proč to nechytá? Nebyšel chce útok, pojďou! Já tu jsem, už já tam jdu. Dobře, Peťa! Dobře! Kubi, bacha na něj, bacha na něj! On nemůže dostat se, on nemůže střílet! Bacha na něj, se ti rozběhne! Jo, neboj se, pořád. Kde? Zastav si to. A proti, jedem, jedem, jedem.
Pojď, pojď, Edo! Ještě moc! Pojď, Edo, pojď! Dobře, Kubi, pojď! Ještě, Herbi! Dobře, Kubi, dobře! Pojď, Kubi, ale! Pojď se mi, pojď, pojď, pojď! Pojď se mi! Jakube, ale běžte mu! Výborný, výborný, neuče, neuče. Zkučím. Pojď! Kubi, pojďte, pojďte sem, sem. Kubi tam je, dělej, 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 dělej. Tak a běž Kubi na bránu, pusí to, pusí to! Pusí samé. Tak, dobře. A vystřel! Pojď tam ještě, pojď. Ještě, ještě, Kubo. Tak, nevadí. Bránovci dáme, pojďte všichni dolů, dělejte, dělejte. Všichni běžte dopředu. Běž dopředu, nebudu, co vám přední běží. Dobře. Obsadí hráče, obsadí. Filipe! A pojďte, ale. Out máme. Terry, out, Terry, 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 out, pojď. Terko! Terezo! A pojď Laurí! Po léně to hodit! Laura! A pojď Laurí! Laurí Filipaně! Hej, hej, hej! A pojď Vicky, pojď! Pěkně! Jako to je jedno. Teď se do toho hodně. Teďka se Kubi to musíte odpočnout a zabrat.